Mnozí občané si zakládají a starají se o malé předzahrádky před svými obytnými domy. Tyto předzahrádky jsou na obecních pozemcích. Radnice toto obecně podporuje a jsme připraveni i pomoci metodicky. Nicméně každý by si měl uvědomit, že se jedná o obecní pozemek a v případě potřeby třeba nějakého výkopu lidé můžou o ty předzahrádky přijít bez náhrady. Pod některými pozemky, kde ty předzahrádky vznikají, jsou třeba nějaké sítě a proto není vhodné tam vysazovat stromy, keře a větší rostliny. I z tohoto důvodu jsme připravili metodiku, která by měla lidem poradit, v jakých místech a jaké věci vysazovat. A tuhle metodiku najdou na webu Líšeňské radnice. A samozřejmě, pokud si takovou zahrádku chtějí zřídit, tak budu velmi rád, když se na mě obrátí a já je navedu na konkrétní úředníky, kteří by jim s tím mohli pomoci. Nepředepisujeme, jak velké nebo jak mají vypadat jednotlivé předzahrádky, protože oni mají v různých místech různý účel. Nicméně v každém případě by ty předzahrádky měly mít nějakou estetickou formu a neměly by nepřiměřeně bránit ať už ostatním občanům v pohybu. My zřizování těchto zahrádek podporujeme, tolerujeme a budeme činit opatření, aby například nebyly ničeny údržbou, která se provádí na okolních plochách. Nicméně v jakémkoliv momentě, pokud by ta zahrádka nebyla udržována nebo by nějakým způsobem vadila, tak ji městská část může zlikvidovat bez náhrady. To by si ještě jednou zdůrazňuji, každý, kdo takovou předzahrádku dělá, měl dopředu uvědomit.